Pojďme se věnovat taky tomu, co provází naší talk show Tiki-Taka celou dobu. My už máme 80. díl a 80krát hrajeme hru Zakázané slovo. Díky této hře pomáháme generovat peníze na charitu a společně s týmem osobností Real Top Praha pomáháme potřebným. Pojďme se podívat, co se vygenerovalo za minulou sezónu. Pořád Tiki-Taka je skvělej. Skvělý nápad. Spousta lidí mi píše nebo říká, že sledují každý díl a mají to rádi. Samozřejmě za každý pozvání jsem rád a je tam fajn společnost. A já to koukám pravidelně, takže jsem byl rád, že jsem byl pozvaný. A na jednu stranu se tam řeší ty aktuální témata a na druhou je to i odlehčení, že tam je i sranda. Takže si myslím, že, jak jsem říkal, ten pořad tady chyběl a jsem rád, že je na televizi. Já jsem strašně rád, že Tiki-Taka za 3 roky se stala takovým fenoménem, že opravdu všichni vědí, co to je za pořád. Že vlastně naši hosti si nechávají hronář nám a i díky tomuhle vlastně můžem tady na Memorial Lukáše Přibyla předat přes 30 000 korun.